Dobrý den, vážení posluchači. Uplynulo 14 dní a jsme tu znovu s naším seriálem Hovory z hor. A jak už mnozí vědí, a vlastně pro ty, kteří ne, tak to vysvětlím: Hovory z hor mluví o těch, kteří jsou pro nás zajímaví, ať už jsou to lidé, nebo jsou to místa, nebo události. V dnešním díle, já ho začnu trošku netradičně, tu máme zajímavou osobnost. Já myslím, že když vám teď přečtu kousek citace z Přerovského časopisu za kopcem ze 7. 9. roku 2020, že se možná chytíte a poznáte, o koho jde. Tak cituji. Mezi oceněnými byl právě kterého město Jeseník do této soutěže nominovalo již v roce 2018. Vybrán byl o rok později. Celkem Olomoucký kraj vypsal v této soutěži 10 kategorií. Ta, kterou dostal, je brána jako nejprestižnější. Je to totiž cena za celoživotní přínos v oblasti kultury, takzvaná dvora na slávy. Ve zdůvodnění k ocenění bylo uvedeno muzikant tělem i duší, nestor kulturního dění nejen v Lázeňském městě Jeseník, Působil jako člen i host desítek českých a jesenických těles, příkladem Orchester Gustava Broma, Hradišťan Stříbrňánka, Orchester České televize, Cymbálová muzika M. Hrbáče a další. Podílel se na organizaci a moderování mnoha a mnoha akcí a festivalů. No a teď, se zeptám, co se pod tím skrývalo za jméno, už jistě mnozí vědí. Je to pan... František Surmík. Vítej u nás, Františku. Děkuju. Jsem rád, že si přijal naše pozvání a že tady teď spolu strávíme chvilku, při které budeme vzpomínat, jak to vlastně s tebou bylo. A my tě známe jako člověka, který se věčně usmívá. Kam pohledneš, roznášíš dobrou náladu a pohodu a ještě když začneš moderovat nebo zpívat, tak to už je neodolatelné. Ale jak to vlastně s tebou začalo? Kde se a kdy narodil? No, je to trošku složitější, ale naprosto pochopitelné. Můj otec v roce 1937 minulého století a tisíciletí jel od batě ze Zlína budovat svít po Tatrama. V 37. roce, já jsem se pak v 39. narodil, pak ještě brácha až v 640. Takže já jsem rodák Slovák. Bylo to tam trošku složité, nevím, jestli mám rozdetailovat své narození. Moje maminka pocházela ze Seredí na Váhom a týden před mým narozením, protože doba v 39. roce, doba válečná, prostě jela dom, tam bylo teploučko, krásně, na jižním Slovensku. Jela dom do Seredi, já jsem se 7. dubna narodil a už za 10 dnů z nějakých důvodů i s takovým kojencem, jak jsem já, jela zpátky do svitu. Takže spíš se považuji za Tatrance, i když nade vše miluji ten kraj, jihoslovenský slovenský nad váhom kde jako malé dítě ještě jsem ani mluvit neuměl a uměl jsem plavat. Chodili jsme na každé prázdniny. No, strávil jsem prostě vlastně kompletní dětství až do jinožských let v Tatrách. Kam tě zavál osud potom? No, potom. Já jsem se vyučil ve svitu soustružníkem strojní průmyslovku v Bratislavě, a pak, když jsem nastoupil do prvního ročníku na Vysokou, tak stala se taková osudová věc, prostě, že věnoval jsem se kytarze celou dobu, už od dětství a zpíval jsem už v té době. A jak jsem přijel do Bratislavy, tak jsme se nějak dali dohromady. Parta z šesti až sedmi lidí a musím říct, byly tam velké jména. K moje se úplně ztratilo, protože třeba velcí přátelé jsme se v té době stali s dnešním dodnes žijícím jedním z nejlepším trupetistů světa, Lacem Déčím. No a já jsem nedostudoval, bylo velké moje štěstí, že jsem se naučil číst, protože do dneska to velice nutně potřebuju, mnohé texty si nepamatuju a tak musím mít texty prostě na pultě. No a pak jsme utekli, já jsem nedostudoval, já jsem utekl prostě do Brna, do orchestru Gustava Broma, co Deči, ten o něco později, pak si Krautgartner ho vytáhl do Prahy, takže tak jsem se dostal k muzice a dostal jsem se prostě na Moravu tím, že s orchestrou Gustava Broma jsem šel na vojnu do ústřední hudby ministerstva vnitra. Tam prostě v ústřední hudbě úžasný život, jenomže jak správný konzument prostě všech druhů nápojů, tudíž i alkoholu, vždycky muzikanti, když jsme přišli z nějaké hračky mimo koncerty, prostě tam různých těch internátech jsme hrávali k tanci a tak, tak jsme se pěkně opili. No a či, když si člověk nedá pozor na ústa, když je pod alkoholu, tak jsem tradiční, předpokládám, buď se to vymaže, ale musím to říct, tradiční věta nás, možná všech muzikantů, kteří jsme takto žili nadali jsme panu Politrukovi, který, ač byl Politrukem ústřední hudby, nesnášel muzikanty, nerozuměl muzice, tak jsme mu jednou vynadali do k... komunistických. No a tím skončila moje kariéra profesionálního vojenského muzikanta. Byl jsem vyhozen z hudby, převelen na Moravské Slovácko do Topolné střežit vysílačku, tehdy to byl vysílač Československo dlouhé vlny. Jeden z nejpopulárnějších a nejznámějších v republice. Františku, já ti teď skočím do řeči. Mě napadla jedna věc. Ty jsi tady zmínil, že jsi byl profesionální zpěvák, živil se s tou hudbou a ty jsi předtím neabsolvoval žádnou lidušku, žádnou, žádné hudební vzdělání. Ne, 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 já jsem byl samouk a byli kapelníci, kterým to nevadilo prostě. Tak to je dobře. Číst je. jsem uměl, říkám, číst jsem uměl dokonce i noty, takže to jako s tím se chlubím dodnes, protože i ty nejznámější písničky, které já přímo miluju, musím si podržet papír, abych nezapomněl text. Ještě, ještě pustím do této polné, kde, odkud jsem tě teď vytáhl. E, rodiče někdo z rodičů zpíval, to máš po rodičích, takové nadání, nebo někdo v rodině. Protože všeobecně to, co, ve svitu, to, co tobě jde z hrdla, je opravdu poklad a kde se vzal? Všeobecně ve svitu se mluvilo o tom, jak úžasnou zpívačkou je moje mamka. Ta zpívala v kostele a celkem to bylo docela známé. A já už od dětství, asi zřejmě mě k tomu vedla, já už od dětství jsem zpívával v městském rozlase na Vánoce tichou noc a i v různých jiných souborech už jako dítě jsem zpívával. A i když v některých těch orchestrech jsem i na vojně byl muzikantem, jsem hrával pozor na bici, různě na střídačku, tak stejně jsem zůstal u zpěvu, protože nějakým osudem, náhodou jsem prostě Nahradil jednoho známého zpěváka a od té doby jsem zůstal u zpěvu. Ještě do této polne nepůjdem, protože mě napadla jiná otázka. Říkal si Bicí a ještě co jsi? Pozón. Řekl... Po Hraješ i na jiné nástroje a jak se k tomu dostal, když jsi nechodil do žádné školy? Tak prostě, já nevím, vzal jsem nástroj do ruky a hrál jsem prostě. Bylo to většinou podle sluchu, ale samozřejmě, když jsem trošku dospíval, tak byla velká nutnost hrát koncertní věci, protože my jako studenti jsme hrávali k tanci, že? Tam to, bylo, to byla zahrada Krim v Bratislavě u univerzity, u starého mostu železničního přes Dunaj. A v té době byl zvyk, velikánský zvyk, hrát před tancem. V každé kavárně, v každém lepším hotelu se hrál koncert. Takže my jsme v 8 hodin začali hrát koncert. Většinou byl kapelníkem nějaký mistr houslista a tak a tam musel být dokonalý doprovod, tam si nemohl dovolit prásknout dvakrát, třikrát nebo nějaký laxní virbl udělat, když hrál, já nevím, klasiku, nějakou opretní, koncertní věc, lehára nebo štrauze, že je tak všecko přesné. Tím jsem se já jako po nocích učil. Někdy místo s prominutím chlastu jsem byl nucen číst noty tak to tě chválím a dospělo to do dokonalosti. Tak pojďme teď do této polné. <laughs> Tam to byl prostě zážitek. Obrovský hned první den. Mě vysadili z vlaku večer, v noci skoro. Bylo to 9. února v 61. roce a <clears throat> ve Spitinově a do polné se muselo přes pole, přes Moravu most, a pršelo v tom únoru zrovna, tak já jsem přijel ke kasárnám v obrovský zablácený, to byl můj největší zážitek a taky tam jsem zrovna získal úplotu nej Později nejlepšího mého kamaráda Mirka Brníka, který byl v sobot, ze se samozřejmě vysílačka hlídala a jak mě tam uviděli, tak prostě mě okamžitě vyzvedli z toho bahna vyslékli mě, hodili mě tehdy na PVS, tam bylo teplo, úžasně. Dali mě najest, napit, úžasný chléb, to se nikdy nezapomene, protože v Topolné byla pekárna, je do dneska pekárna, ale v té době byla pekárna soukromá a tam pekli takový chléb, že jezdili až z Ostravska kupovat do Topolné, do Topolné chléb, ale Uh, abych nějak moc nezdržoval takovými to věci. věcí. No já ne, to já oblivuji, jsem... že si to pamatuješ všecko. No to je, to je nezapomenutelná záležitost. No ži, to bylo moje, moje živení, že? Já jsem prostě s tím chlebem dával přednost před špekem a před tím ostatním, ale toho špeku tam bylo k tomu chleba dost taky. A slivojca, samozřejmě. No ale k tomu, k tomu, abych se dostal nějak v té době, v těch 60. letech, obrovský známou dechovkou byla Topolánka, tehdy řídili to rodina Foltínu, do dneska to asi řídí. Úžasná Topolánka v té době nebyla ani Moravánka, ani známe nějaké malé dechovky. Topolánka jezdila po světě a já jsem se do té dechovky dostal zcela náhodou, přestože, přestože spíš jsem inklinoval k jazzu a k big bandu. A tam to jsem zase měl úžasné štěstí, protože v Napajedlích byl obrovský úžasný Big Ben, o který se staral sám Karel Karogátner, to byl Big Ben Petra Geca. A tam prostě byly zážitky největší. A tam jsem se dokonce seznámil v té době, tehdy s 20 letým, 63. roce s 20 letým Felixem Slováčkem. Musím vám říct, že s Felixem Slováčkem jsme do dneska kamarádi. Ne, že bychom se navštěvovali velice často, ale kdykoliv pocítíme, tak na Messengeru Felix něco napíše, nebo prostě si zavoláme a jakékoliv životní osudní chvilky spolu řešíváme a neváhá přijede sem do Jeseníku. Už několikrát tady dokonce i vystupoval. Takže do dneska jsme velcí kamarádi, on z Malenovic, no a já jsem se považoval v tom momentě za člověka z napajedel, z Topolné, byl jsem šťastný, že lidi mě vzali, protože hned měsíc po svém nástupu jsem zjistil, že ta kapela má zkoušky v místní hospodě, tam mě vzali, no a tanečky se hrávaly pravidelně, no a co svět nechtěl, až ždív se světe, svět závidět začal, seznámil jsem se s nejkrásnější holkou na světě a okolí, a do dneska, do dneska, žijící lidé, co si pamatují ty doby, se diví, jak ta krásná holka si mohla vzít mě. Prostě Ilonka se vyskytla. Byli jsme stejně staří, ale až do jejího umrtí ji považovali, komu jsem ji představil, že je to moje vnučka, ne manželka. Takže životní zážitek obrovský. A <hým> žil jsem s tou Topolankou, jezdil po světě do Německa, do Rakouska, samozřejmě několikrát do roka do Lohačovic, do Pěščan, To v té době Moravanka vznikla až v 71. roce. Měl jsem to štěstí, že jsem byl taky u toho. Takže muzikánské zážitky obrovské. Až jsem se dostal náhodou a taky díky to Topolance v Rakousku jsem se seznámil s famózním, vynikajícím kapelníkem a muzikantem slovenským Braňom Hroncem a ten si mě pak nechal v Rakousku v 68. roce. No a zážitek, co bych ještě dovolil si říct, byl, že když jsme prostě se tam od července jsem tam byl nějak do října, a když jsme se blížili k říjnu, tak najednou se tam objevil Krautgartner, který v té době utekl a řekl, že dostal úkol od vídeňské televize postavit Big Band a vybral si, tam bylo obrovské muzikantů, obrovské množství muzikantů v té době z Ameriky, černých muzikantů, vynikajících a z celé Evropy v Rakousku, plno muzikantů, ale Krautgarten si vybral 27 muzikantů z Čech a Slovenska, nechtěl nic jiného, postavil ten big band a samozřejmě všichni tam jako zůstali a byl jsem, měl jsem to obrovské štěstí, že jsem byl osloven taky. No a já z těch 27 muzikantů jediný jsem se vrátil. No, měl jsem nádhernou ženu, tříletou dceru, která se shodou okolností narodila 7. dubna, tak jako já. A prostě vrátil jsem se. No a řekl jsem, když už jsem to všechno s takovým způsobem zazdil, tak muzikanty, muzikantství úplně okamžitě nechám. No, nastoupil jsem do jeseníku. A 14. října jsem udělal smlouvu v Rudných dolech, byl jsem strojař, tak jsem nastoupil do Rudných dolů. Jenomže, co Čern nechtěl, Jeseník, muzikánské město, snad od, od, od věky, tady v té době si pamatuju, bylo 19 kapel, které v těchto krajích, tady kolem těch rekreačních střediscích a přímo ve městě, hrávalo se denně, denně a pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota a nedělí a některé pondělky bývaly volné. To si pamatuju dodnes, protože potom za tři dny, co jsem mi udělal smlouvu v Rudný dolech, jsem hrál ve Vinopě s orchestrem Perničky místního učitele, a tady jich bylo těch kapel a obrovské množství. Takže muziky profesionální jsem nechal, ale žil jsem Žil jsem prostě tady v tomto úžasném kraji a to byly daleko větší zkušenosti, když bych hrál v jakékoliv velké kvalitní profesionální skupině, protože tady ta základní umělecká škola a to, co se tady vychovává dodnes za fantastické množství muzikantů, to je životní zážitek, který prostě by uživil i poloblce. Tak se musím vyjádřit, protože tady se vychovávají obroští muzikanti. Dodnes No a tak jsou tady v Rudných Dolech jsem pracoval, orchestry na mě některé nezapomněly, tak jsem jezdil po světě, hostoval jsem, i teda s tím Bromem Gustou, to byl můj velký osobní přítel, nevím, co jsme na sobě viděli, ale on byl rodák z Malacek a já taky Slovák rodák, tak asi je proto a v orchestru Československé televize tam byly zážitky. Já jsem byl snad 10-12 let, jsem jezdil prostě po světě a vždycky nějaká ta dovolená, nějaké to neplacené volno. A na Slovácku, když prostě jsem se seznámil s Hradišťanem v 63. roce z hodou okolností, jsem byl členem i Hradišťanu, takže tam se najednou všichni jsme se znali, či byl Horňák, či byl z Doňácka, či byl od Kijova, anebo byl Podlužák, jak se jmenoval toho Joška Severína. A folklor, jazz na Slovácku. Dodnes, vemte si mistřín, vemte si varmužáky, kteří dodneska vedou brol, vlastně úžasná cymbalová muzika, mistříňanka, úžasná prostě dechovka, a to jsou desítky let trvající kapely, tam se prostě lidí s muzikou živí a rodí, protože tam prostě je na všechnu činnost lidskou i nelidskou snad písnička. Tam, když se sousedé chcou sekirou zabit, tak napřed, pojď, mám lepší slivovicu stejně jak ty, dají si štamprlu, k tomu si ještě aj zaspívají, a takový život tam byl a to snad jsem se já divil a do dneska, až do smrti mé Ilonky, už je to 9 let, jsem se divil, proč ona z tohoto nádherného kraje odešla se mnou do Jeseníku, do kraje, který byl mému srdci blízký, protože jsem vlastně prožil mládě a dětství v Tatrách, v horách, v nádherném kraji. Odpověď samozřejmě mám, nikde ji neříkám, ale dává to člověku pocit, že taky byl. Být krásným člověkem, jakým ona rozhodně byla, taky byl milován. Jsou krásné vzpomínky. Františku, ty jsi tady vymenoval spoustu různých kapel, orchestrů a, skupin, se kterými si vystupoval. Říkal si, že jsi byl i v zahraničí. Co si v tom světě, nebo kde všude jsi byl? No, já jsem měl jednu šanci jet i do Ameriky koncem 60. let a tam jsem nikdy nebyl. Já jsem projel s různými soubory a kapelami celou Evropu. E, mám to spočítané mimo Portugalska a Islandu. Ohoho, teď jsem o něm měl. E, a nejdál si teda byl kde? Já to tak ani Jenom jsem v te, nepočítal. V Evropě? Tak já několikrát jsme byli v Rusku a s tím Gustou. A to byl Krim, Leningrad, Moskva. A dál jsem nebyl. Tak si to tak nejsou překvapil s mě tou otázkou. Nikdy jsem takto o tom neuvažoval. Dobrý. No, zkrátka, doma je doma, tady je krásně, na Jesenicku, jak říkáš. Jenom je škoda, že tady nemáme tolik švestek jako na Slovácku. Že jo? To není škoda, tady máme za věci. <laughs> tady máme za věci. Dobře, tak teď mi pověz. Ty jsi říkal, kdy se narodil, jako den a měsíc. Já prozradím, že to bylo před 82 lety. No, což 7 na, tobě... na to bylo 82. Což na tobě absolutně není vidět. A kdyby s tebou někdo chtěl tady teď odsud přejít na náměstí, tak ti bude sotvat stačit krokem, protože ty, jak se lidově říká, ty jsi taková tryskomíš, ne, která, všuji, stihne, už která stihne spoustu věcí. Mimochodem, tady si přišel, říkal jsi, tak to natočíme a pak ještě toto, toto a večer mám koncert, takže pořád děláš něco. E, za to... A teď, protože ty jsi takový skromný člověk, který mávne rukou, když se někdo zeptá na to, co teď řeknu já, ale já tě nenechám, budu chtít odpověď. Ty jsi byl za to svoje působení nejen tady v Jesenicku, ale na Jesenicku, ale i jak, jsme, jak jsem citoval z toho přerova oceněn i, i vyššími instancemi. Sportovci sbírají medaile, ty tady ta ocenění, kterého si vážíš nejvíc. No, vždycky je to tak, že už člověk se chýlí prostě tím věkem k určitým závěrům, což není žádná nějaká pesimistická připomínka, to je fakt. A vždycky to poslední si člověk pamatuje nejvíc. Byl jsem velice překvapen, když jsem dostal to oznámení, že mám to vyznamenání za celoživotní dílo tam prostě dostat. A to bylo pro mě opravdu takové nevšední vyznamenání. Setkal jsem se tam s lidmi, byl jsem strašně překvapen, jak si mnozí lidé pamatují, které já jsem se na ně moc nepamatoval. Byl jsem šokován reakcí Marka Ebena, který říká, Ježíš Maria, kde tě ještě uvidím? Bylo to krásné a moc mě teda Iva Janžorová překvapila, když budí to někdo, prostě řekl, poradil, anebo nakukal, ale ona říká, ahoj Franto, vidíš, kde se všude vidíme? No to bylo překvapení. Nakonec jsem byl šokován, že ona hned táhla fotografii, že se spolu musíme vyfotit, bylo to nádherné. A já bych si neodpustil v souvislosti s tímto vyznamenáním poznámku. Já jsem od 60. roku v jeseníku. Z 99% ve všech obdobích jsem téměř ve všech odborech jsem působil v nějakých těch kulturních komisích, a tak vždycky jsem se dostal prostě, jak když k tomu měst, dnešnímu městskému úřadu, a jsem prostě i s tím naším městským kulturním zařízením, jsem vždycky spolupracoval. Všude jsem měl důvod vyslovit obdiv, protože vždycky se našel nějaký člověk každém období, který prostě uměl a byl takovou neodkladnou figurou, postavou každého kulturního života. A u nás v je kulturní život pestrý. Jsou problémy, jsou problémy. Pochopitelně každý člověk má jiné představy. A v této době, v této době obrovské techniky, je to hrůza, na co všechno potřebuješ. Drahý, já nevím, kolika tisícový telefon, nebo prostě notebook a všechno, bez toho se pomalu neobědeš. Já musím říct, že taky mám mnoho přátel a blízkých přátel, i přítelky, musím říct, že mě pomáhají všemožně s touto technikou, je to nádherné. Já jsem blahem bez sebe a s obdivem zírám na tu mladou společnost, která momentálně řídí město v čele se Zdenkou Blišťanovou, no jsme přátelé dlouholetí, takže možná to je trošku jako je příliš rodinné, ale táto generace a mám i místo starosti samozřejmě na, na vědomí nějakým způsobem na mysli, že město všech generací, tady jsou všechny generace, nedovedu si představit ani tuto nejstarší generaci, do které patřím já, že by nezdílel můj obdiv, protože tito lidé opravdu pro toto město a pro jejich obyvatele dělají maximum. Já to tak cítím, musel jsem to říct, a pokud se to do tohoto našeho pořadu a rozhovoru nehodí, klidně to vymaš, ale hlavně vy, abyste o tom věděli, vy, moji kluci. Františku, já myslím, že to, co si teď řekl, asi zaznívá stejně v duších mnoha lidí z Jeseníku, kteří, tady, to, podporuješ. Te, kteří tady to kulturní a společenské dění sledují a účastní se. Takže žádný mazání nebude, protože s tím souhlasíme a to bychom byli sami proti sobě, kdyby jsme něco takového vymazali. Ale řekni mi, ty, jak jsem říkal, jsi takový čipera. Jak vypadá tvůj Tvůj běžný den. <laughs> Ty jsi mě nahrál. <laughs> to se nedá nějakým způsobem. Pokaže je to průměrný jiné. Průměrný takový. Pokaže je to jiné. Jasně. Já bych to nějak zhrnul do takové myšlenky jedné. Když jsme Ilonka zemřela, bylo to 10.8. před 9 lety, tak najednou jsem zjistil, co vlastně v rodině tato žena, toto, vůbec každá asi žena znamená. Já jsem... 99% věcí nevěděl, že existují vůbec. A to jsem byl ještě i ředitelem Interhotelu, tudíž jsem se kuchařině a všemu rozuměl a kuchy, o kuchyni se, se stejně staral sám. To mě umožnila Jelonka. Ale to, co všechno se musel, tři roky mě trvalo, než jsem se zpamatoval, trošku dal dohromady a prostě byla to hrůza, já sám jsem baňatý, škaredý, malý, tlustý chlap, takže bez auta bych se neobešel. Já téměř na bezruč vozím plagáty od se autem a bez toho auta bych se neobešel. Najednou jsem cítil, a já, muzikant, který mě volávali dokonce někteří vinaři, za dob dávných. Jezdil jsem s nima dokonce i do Mozelské oblasti, do Německa. Oni mě volali, protože jsem si tam s nima zaspíval, nebo udělal nějakou srandu. Ale hlavně, že mnohdy se stalo, že z pěti koštovaných vín jsem jediný já z těch 50 vinařů, kteří tam byli, uhodl, uhodl všecky. Samozřejmě museli mi říct, jaké vína to budou, že? Protože každé kraji, dokonce každé dědině je víno jiné. Tak já takto košter vína a milen, milenec přímo Slivovice, já jsem ze dne na den se rozhodl, že přestanu pít. Prostě ta moje figura, ten pohyb a ráno žízeň, bolest hlavy a teď nemoc s autem a ta hrůza prostě, jak jíme strašně dobře, že já stanu ráno pravidelně mezi 5. a 6. hodinou a to kolikrát, když jsme v Polsku s nějakou partou, jsme tam díl, tak vrátíme se třeba v jednu ve 2 hodiny v noci a já pět hodin jsem Je to úžasné prostě, že bez bolení hlavy, bez žízně a na snídaní obvykle chodím na priznic a je to fantastický pocit, akorát hrůza je a možná i někdy dobrý pocit, že když z jdu do koupelny, tak musím chodbou a tam mám obrovské zrcadlo a musím dávat pozor, aby se do toho zrcadla nepodíval, protože tam hrozí infarkt. A když tuto, těchto několik kroků přežiješ, dojdeš do koupelny, dáš se dohromady, pak ti nastane na jednou myšlenka, mám kam jít. A to je fantastické, že si zapnu autičko, když je velký mráz, tak musí se rozehrát, než dojdu. A jedu do své práce, do dneska vypomáhám s kulturou v Lázních a jsou tam prakticky od konce, od začátku 90. let. To by byla další velká historie po mé ředitelské interhotelácké práci. A je úžasné přijít mezi ty lidi a jeden takový normální, přirozený, psychický cit člověka, když vidím u té recepce, jak ti naši klienti, hosté přicházejí strhlí, kolikrát ani neví, co má říct, té recepční prostě dobitý, prostě úplně zoufalý, kolikrát. A pak najednou je potkáš za týden jejich pobytu tady oni se usmívají, dokonce tě pozdraví, jdou si na koncert zaspívat, jak jim pomáhá hrozně ta, to není reklama, to je konstatování faktů, jak jim pomáhá prostě ta procedura, ten priznic a jak se s nich znovu pomalu, den co dnem, stávají ti lidé, pro co si vlastně přišli. To je obrovský pocit a strašně rád tam jezdím, protože tam jsou lidé, pracovníci, kteří toto zdraví vracejí a s těma lidma se potkávat je zážitek. Františku, já když jsem si připravoval tady tu besedu, tak jsem tak letmo, protože za velkou přípravu nepotřebuji, známe se spoustu, spoustu let. Spoustu let, z rudných dolů. Ano, už od rudných <laughs> dolů, kdysi dávno. Tak mě to nedalo a stejně jsem si do Google tvoje jméno zadal a to, co teď si říkal o těch spokojených návštěvnících lázní, tam je dokladováno spoustou recenzí, ze kterých, když bych citoval, na jídelnu přišel starší pán, usměvavý, energický, pohodový a dodal nám chuť do života. A to mluvili o tobě. No, a Tak působíš to. i na nás, nejen v těch lázních, kde by se dalo říct, Já že to je jako... Že to je jako jako potřeba, že jdeš reprezentovat, jdeš, seš v práci, ale ty jdeš běžně po chodníku a když jsme se potkali, usmíval se, říkal jsem, já se ho zeptám, na který vtip si vzpomněl, ale to není o vtipu, to je o náladě a o nátuře. Takže, Františku, my bychom tady mohli sedět vlastně až do večera, než bude ten koncert, protože ty jsi studnice, Zpomínek a, a vyprávět a poslouchat tě. To by pro nás tady bylo úplně, úplně uh, božský zážitek a nastartovalo by nás to zase na spoustu dní. Nás ale trošičku tlačí čas. A tak já, abych lidi nepřipravil o to, co třeba někteří ještě nezažili, i když tady na Jesenicku toho je málo, ale nás poslouchají v širokém okolí, jak známe z ohlasů, které se k nám dostávají. Františku, kterou písničku, když se teď takhle zeptám, si zaspíváš, když ti je dobře, nebo když si chceš navodit pocit takové jako dobré nálady? nechci říct nejmilejší, protože to v tvém případě by byl seznam top 100, nebo já nevím kolika, a to bychom, to bychom tady asi nestihli vyber jednu. Je faktem, že mám, jak si rád, a nechci říct v repertoáru, ale i v repertoáru, protože občas si zaspívám za opravdu vynikajícího jazzového klaviristu Jakuba Knápka z a dneska mám ten koncert s ním za zovolností, Ten mě nechá vždycky u svého recitálu zaspívat pár písniček. Takže mám těch písniček víc, ale to je, to a kapela. Jo, teď mě napadlo v dobách, ještě když prostě jsem na tom Slovácku žil, tak jsem se setkal s famózním zpěvákem Joškou Severínem. A dokonce párkrát mě pozval do svých koncertů a ten měl jednu takovou tradici, vždycky, když s Přeslavanem jezdil a zpíval, tak jednu písničku zpíval a kapela. Dlouho jsem nevěděl, proč, protože to je aj, není moc známa. Samozřejmě na podluží to je známa písnička, má mnoho, mnoho různých textů. Tak já bych teda, oni zpívala kapela vždycky sám, kapela, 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 muzikanti šli pryč, z pódia dokonce a zpívali chvilku, protože on zpíval několik těch slok, tak já nevím, ale teď jsou nachcípaný a <hým> slyšíš, jak mluvím, tak já nevím, jestli se to hodí do tohoto pořadu otravovat lidi, ať přijdou do zrcadla, jako já jim se zaspívám, ne? Ale já se přimlouvám a ty to dokážeš určitě. No já si upravím ten text trošku po svém. Hej! Ej, povídajú lude, že ja smutný bývam. Ej, hey, povídajú lude, že ja smutný smutný, smutný, frajárečky nemám. Ťažko nebýt smutný, Ťažko nebýt smutný, frajárečky nemám. A teď si přidám ten svůj text. Ej, už zasu veselí, Pěknou Alenku mám. Ej, už jsou veselí, pěknou Alenku mám. Pod kalinu bílu, pod kalinu bílu, pěseníčky spí vám. Pod kalinu bílu, pod kalinu bílu. Pěsničky zpívám. Tak teď se mi zdá, jako bych slyšel z domu ten potlesk. Já se ukloním místo potlesku. Františku, děkuji, bylo to úžasné. A já myslím, že na samotný závěr dnešního povídání jsme nic lepšího slyšet nemohli. František zpíval, jak je veselý v té své verzi. My jsme tady s tebou taky byli veselí a v pohodě. A já myslím, že veselí odejdou za chvíli od svých přijímačů i naši posluchači. Františku, děkuji ti mnohokrát, že jsi přijal naše pozvání přeji ti do dalších let a doufám, že mnoha ještě zdraví a elán a v tvém případě i pevný hlas. Já nevím, co ti říct na to, Joško, je to... Pro mě je to obrovský zážitek, musím se přiznat. Jednak ty víš dobře, že jsme velcí kamarádi dlouhá léta, i když Bydlíš na revizu, já tam za tebou nechodím, ale potkáváme se často. Klidně můžeš přijít samozřejmě. A jsem byl překvapen velice, když jsem sem přišel a vidím z té nejmladší generace svého úžasného kamaráda, kterého si hrozně vážím. Je citlivý, plný poezie, do kultury, hotový člověk. Michal je prostě můj velký kamarád, byť možná o 60 let mladší ale udělali jste mi radost, vy dva, že jsem vás potkal a prosím, prosím, takovýmto podobným natáčením a rozhovorům se mnou se vyhybejte, protože lid obecný žije si každý svůj život. My jsme rádi, že se o nějaké ty podrobnosti ze svého života rozdělil s námi. Moc si toho vážíme. A přeju ti, tě, abys těch zážitků ještě nazbíral hodně. Pro dnešek ti poděkuji, budu se těšit na další setkání, ať už to bude na nějakém koncertě nebo při nějakém moderování, kdekoliv se sejdeme. A myslím, že i s Michalem, mimochodem vážení posluchači, jednalo se o Michala Sedláka, našeho zvukaře, který tady s námi na tom spolupracuje. Takže nejen s ním, ale i s těmi posluchači, že se někde ještě sejdeme a mnohokrát tě uslyšíme a uvidíme měj se dobře. Děkuju moc, Františku. Tak vážení posluchači, čas vypršel, s Františkem jsme se rozloučili, Michalovi poděkovali a jestli dovolíte, poděkuji i vám, že jste s námi celý ten čas takhle v pohodě a v klidu strávili. Těším se s vámi opět za 14 dní naslyšenou. Od mikrofonu se s vámi loučí Josef Halamíček.